Jestli si dáš, anebo nedáš, jak to znáš, ty to taky užíváš a prožíváš ti svoje stavy, které se ti nelíbí a stále jenom ty chyby, které děláš, řekni proč každý den, když přijdeš za mnou s tou hubou přehulenou, sváranou, vyjebanou, řekneš mi, lásku už to nebudu dělat, to bylo naposledy, já vím, to jsi mi řekl xkrát, tak už přestaň se tak chovat, vždyť choval jsi se jinak, teď už nejsi takový, jaký jsi byl předtím, když jsme se poznali, buď zas jiný, prostě už si nedávej. Tak už láskou nefárej, jej, na hubu už nepadej, tak už láskou nebuď zlej. Lásku už nefetuj, ty vole, už mi nechoď domů, ty vole. Světej, ty vole, prdele, buď stej jako předtím, ty vole, to se nedá, ty vole, to mě baví. Tak už to nebal.